Laysal zijn debuut in NEC wie mij een fjouwer nederlaag nog heel ongelukkig. Maar daarna ontpopte Laysal hem aan een stabiele keeper die punten pakt van zijn ploeg. De meeste mensen zullen hem misschien nog herinneren tot deze goal in AZ. Maar zelfs in die wedstrijd wie hij een paar keer belangrijk. En ook in de Grieken wie Laysal beslissend. En in Vitesse zwaarde Laysal zelfs maar een tal van reddings voor de eerste oerwinning van het seizoen. Maar Laysal had Heerenveen eindelijk weer eens een keeper die punten pakt. En dat wiels de Tsjech nou net bepaald een florissante carrière achter de rug had. Op zijn jochentje verhuisde hij naar de Serie A in Italië, naar Regina. Já jsem vlastně nastoupil na začátku druhého poločase, kdy první brankář dostal červenou a na přímák ze 16 si stavěl míč Rivaldo a Pirlo. Tak jsem běžel do branky a říkal jsem si jenom, bože, ať mám dobrý začátek, můžu se hned předvést. No, takže to bylo takový trošku zpestření. No, tady před Milán je vůbec jako světově známý, ještě dva takový experti na standardku, ale zápas skončil 0-0, takže jsme to udrželi i v 10. Bij Regina speelde hij in 2 jaar tijd maar 4 keer. Hij verhuisde naar de Serie B, naar Venetië, maar hij slaagde nooit echt in Italië. Jo, Itálie, začal jsem na jihu, kde je rozdílná mentalita, hodně odlišná od nás, od Evropanů, když to řeknu takhle, jak holandská, tak německá. Když sem přijdu, tak se tu cítím téměř jako doma, ale v Itálii byla hodně odlišná a já jsem měl 19 let. Jo, a v týmu, v klubu mě to dali pocítit, že jsem hodně mladý tady na tuhle jejich soutěž. A tak jsem pak hledal, šel jsem do druhé ligy, kde jsem potom chytal už více. No. Na zijn Italiaanse periode kwam hij waarom in Tsjechië bij subtopper Brno. Na 4 jaar hier kwam hij in beeld bij tal van clubs. Hij ging onder andere op visite bij het Engelse Bristol, maar hij kies voor een huurcontract bij Heerenveen. Jsem tady rok, takže určitě budu se snažit dělat co nejlíp pro to, abych tady zůstal. A ještě další smlouvu tady? Po roce ano, určitě. My jsme domluveni na tom, že když mě potom koupí, tak mám další roky smlouvu. En nog nou daar ziet dat er goed uit. Toch is het opvallend dat Laysal hier is. Maar Brian van der Bussen, die nog heel tijd bij Heerenveen is, en dan nog blessure Kenny Steppen, had Laysal 2 grote concurrenten. Myslím si, že aspoň já to tak beru z té stránky, že je dobrá konkurence a my mezi sebou se budeme snažit odvádět každý lepší výkony, že to určitě nebude kontraproduktivní, ba naopak. To bude ku prospěchu nám všem, že každý se od někoho můžeme něco učit. Kenny je rychlejší, já jsem postavuje vyšší než on, tam mám jiné přednosti. Brian je výborný brankář, takže si myslím, že každý se můžeme od sebe něco učit a každý se můžeme zlepšovat a potom bude záležet jenom na trenérovi, a pro něho to bude, myslím si, v tomto případě příjemná záležitost, koho zvolí do brány. Dit interview met Laysal is 2 weken geleden opname. Doet Soljet nog de trainer weer. Na de wedstrijd in Grace werd hij een schot op goal genoeg weer voor de Graces. Vregen we toch nog even aan Laysal wat hij nou vindt van de nieuwe trainer, Jan de Jonge. Myslím si, že nový trenér přinesl do mužstva nový elán, když to takhle řeknu, novou vůli, chuť. Myslím si, že jsme nehráli špatně, hráli jsme dobře, je potřeba proměňovat šance. A bohužel dneska jsme dostali hodně hořký smolný gól, no, takže ten nedostat. No. Het zit Heerenveen nog net mee en op de tribunes is er een soort gemor. Maar door iemand is eens Elsenien wel positief. I heard some fans saying this can be the Gomez of Heerenveen. Yeah, it will be great. It will be great. It will be nice.